Přátelé, o tohle se musím podělit, protože jak už tady naznačuje moje tričko, chce se mi Blade, tohle je štětkájeva první edice triček Blade Night Show se skvělou nášivkou, která opravdu vydrží. Ještě to má takový detail, že místo té otravné cedulky, která vás vždycky škrábe na krku, je tam prostě Blade Night Show. fakt z toho mám hroznou radost. Těch zhruba 200 z vás, který byli tak odvážní a blázniví a šli do toho hned s náma, tak, tak, se můžou těšit ještě podstromeček, kluci z Trikátora to včera přivezli, teďka na tom makaj a roz, některý už rozvážejí, tak já doufám, že, to, že, se to všechno zvládne. I když samozřejmě to záleží i na těch jako dopravních společnostech které to nemají jednoduché v této chvíli. Co je podstatný, tohle je jedna věc, kterou jsem mám chtěl sdělit. Druhá, pokud se díváte ještě ve středu, pokud jsme to stihli vydat, že za chvíli odjíždím teprve dělat stream, který bude charitativní, bude tam Matěj Rupert, bude tam Jakub Kohák, bude tam Mazy, bude tam Herdin zase z této herní sekce, takže myslím, že to bude dost zábavný, takže Gaming, for, gaming 4 Good .cz, najdete více informací, pokud se jste to stihli, tohle video teda ve středu, tak se ještě podívejte, možná se podívejte na záznam. Každopádně vybírem, vybíráme na prospěšné věci. Stejně tak prospěšné věci, a to nám klidně pište do komentářů, my jsme na začátku řekli, že veškerý výdělek z těchto triček půjde, půjde na, na dobročinné účely. Protože se prostě máme docela hezky, určitě bychom se mohli mít líp, ale, ale zbylo z toho nějakých 40 tisíc, který teďka rádi si necháme poradit, kam to poslat. Já mám nějaký typy určitě, nějaký jistoty, jako je Dobrý Anděl, Post se mi dost líbilo, který teďka taky potřebou pomoc se svý, na svoje fungování a myslím si, že to je nesmírně důležité, aby, aby takovýhle organizace fungovaly a, a pracovaly. Tak to je jedna věc, takže pište klidně typy do komentářů. Poslední úplně teďka, já vím, že už s vánočníma typama jsem vás jako docela zalil tyhle vánoce, ať už to byly, ať už to bylo to naše video, nebo to, nebo to je ten můj pivní balíček Tukan Klaus. Každopádně na, na, na naší lince 451 jsme udělali novou funkci, dost fantastická, jmenuje se to přímá linka Ježíškovi, takže kdykoliv dy, na lince 451 kliknete, ať už na, na balíčky, který tam samozřejmě s kterýma jsme začínali, nebo i na ty single box knihy, které tam teďka, teďka máme, tak můžete dát přímá linka Ježíškovi, vyplníte e-mail a tomu vlastně se jako pošle e-mail s přáním, co vy byste chtěli po stromeček, takže nedostanete já nevím, co vás straší nejvíc, jestli ponožky nebo alkohol, těžko. Takže tohle je taková jistota, jak, jak tomu Ježíškovi trošku pomoct a jít šestičku naproti a dá teda jasně vědět, co by se vám líbilo. Proč to, proč jsem to, proč to tady i vytahuju? Vstup do kvalitního komiksu, je tam úplně poslední balíček vyprodáno, můj, můj komiksový typy už jsou vyprodaný tuším chvíli. Tohle je teda poslední kus, už jsme tam i museli nahradit jeden, jeden z z komiksů, truchlým a moretem pražským, což je taky komiks, skvělý komiks, ale jinak stále tam jsou pecky jako meziřádky moje oblíbený. Saga jedna, bětky víc oblíbený moje, ale taky živý, mrtvý, naprostá jistota a kůstek, můj milovaný kůstek, tak tohle. Tady jsme fakt srazili cenu úplně podle mě na maximum, co to šlo, takže je to i je to opravdu takový start do světa komiksu Pokud chcete někoho jiného odstartovat, tak je to jako výborná, výborná volba. Pro všechny balíčky i pro ty single booky, kdy opravdu si už kupujete jenom jednu, jednu knihu za, za, podle mě dost jako rozumnou cenu, tak, tak i tam stále platí to, že přibalujeme jednu zachráněnou knížku, tedy knížku, která by vlastně už neobstála kvůli nějakému deficitu, který ale nebrání tomu jako zážitku tak už, už by neobstála na, na pultech, ale my prostě jsme se rozhodli, že, že těmhle knížkám dáme novou šanci, nový příběh a nový domov, což by mohla být vaše knihovna. Z těch balíčků ještě, kdybych mohl strašně rychle, hustý nářez knižní výběr Františka Kotlety je skvělá věc. Spoustu z vás to pochopila, objednali si to. Je, dokonce ta analogie je podepsaná přímo přímo od Franti od Oše. Uh, hvězdy startupy průšvy inspirativní balíček Martina Kavky, hrozně zajímavá, uh, zajímavý pik musím říct. Uh, open, je tam Andre Agassi Open, nesmírně je fakt otevřená zpověď uh, o tom, jaký to je být profesionální tenistou, když nechcete být profesionální tenistou, fakt ostrý. Dějiny lidských průserů, to se myslím, že rozhodí, a, nebo na odpis, taková vti hodně vtipná teda věc. Uh, ze světa startupů, kterou částečně musím říct jako, jako souzním. A pak tam byl, je, tam, je tam spousta detektivek a je tam ještě co bylo, je tam furt děkovačka, posledních pár kousků úplně děkovačky, což bylo vlastně do jisté míry za, za, za co nejnižší ceny jsme dostali od těch, kteří chtěli poděkovat vám čtenářům za tu první vlnu jarní linky 451, kdy jsme teda vybrali ty 3, 3 miliony zhruba, nebo vy jste vybrali, vy jste si koupili knížky. Takhle, on to byl v podstatě takový rafinovaný lootboxový e-shop jo, ve finále, <laughs> ale, ale tak některé firmy do toho dali velmi levně a i díky tomu vlastně za litr tam máme dva, čtyři, šest, osm, osm knih, včetně tedy té, té, zachráněné. A China Export byla věc, kterou jsem teďka, teďka rozečet několik, několik, těch kousků a je to nesmírně zajímavý pohled vlastně na, na Čínu, který my máme samozřejmě nějaký a z těch knížek vlastně vypadne, že, že ty lidi tam řeší v tím míry úplně ty samé problémy, který, který, máme i my tady. Takže to bylo takový kratičký video, trička, byl to, byl to merch drop, teďka dělat rozhodně žádný nebudem, určitě se k tomu vrátíme po novém roce, ale teďka prostě kdo si neobjednal, tak už, už nejde do objednat, mrzí nás to, ale hlásili jsme to dopředu, když uznávám, že to byla jako hodně panková akce, ale musela být, aby, aby, abychom to stihli před Vánocema. Dnešní stream na gaming 4 goodcz pokud pokud chcete vědět víc, pokud se na to díváte ve čtvrtek, tak už je to pase. A samozřejmě linky 451 a speciální nová funkce, kdy můžete napsat přímo Ježíškovi. Tak, přátelé, já už pomalu odjíždím do studia, ne na natáčení Blakenačou, teda na ten charitativní stream, ale zároveň určitě ještě jednou se ve studiu protočíme, jestli to bude v pátek nebo, nebo v pondělí, to teďka není úplně jasný. A ještě pro vás uděláme minimálně nějaký blade na čuminy, ať ať máme ty svátky hezký. Tak. Ať máte ty svátky hezký, to vám ještě už je Mějte se, ledíky. čau.